Nazdar Slávo, jelikož jsem hodně daleko, ale našel jsem trávu, tak jsem pro tebe vymyslel takový malej, krásný, oslavný ohňostroj. Takže ke startu připravit pozor. Jedem. Jako instruktor z Klínovce ti přeju hodně a hodně úspěchů. Nejen v České republice, ale i jinde. Tak. A protože jsem myslel, že se pustí i ty další. Tak hold ne. Tak. Ještě jedna. To je za Rakousko. Jo. Rakousko je velký. No, na ten nový rok. Spad někde spolu. Čau.